Čaute lidi, je tady další pokračování v díle od Elder Scrolls Blades, zatím for Early Access, ale už paradoxně k tomu mají přístup všichni lidi. Dokonce vyšel update, kde se změnilo pár věcí, takže pro mě, pokud vy jdete do hry, máte denní odměnu, tak vám to tady už také hezky svítí, což je docela fajn. Tak samozřejmě jak odměny se nezměnily, jsou furt stejný, takže po této stránce je to spíš jenom jakoby přehlednější. A jinak v podstatě jenom upravili pár bugů a ještě jednu věc, a to si vám ukážu za chvilku. To je v podstatě vidět, že za týdenní rewardy a za takový, jak máte job questy, tak za týdenní a denní už dostáváte gemy, který vlastně jdou jinak koupit za peníze, takže máte tady tím způsobem, můžete získat víc zlaťáků a tak dále. Jinak co se týče equipu, tak mám už full silver a jsem tam něco jenom jakoby legendárního, mám legendární štít, taky ze stříbra. Docela pěkný, jediný co vlastně stříbrnýho nemám, tak jsou rukavice a to jsou, ty jsou s chytinou. Chtěl by to už lepší zbraň, bohužel ještě teďko mám tam jedno dvarvenskou palici. Bohužel ji můžu až od vyššího levelu, takže zatím nepoužívám a do té doby asi ani nebudu žádnou zbraň zkoušet vytahat na nějakou větší úroveň. Každopádně dám tam teda ten job, abyste věděli, takže zase obtížnost prostě na a dostanete za to dva gemy. Dva gemy za to, že to je jako jednou týdně, mi přijde jako sakra málo. Jinak mimochodem se omlouvám trošku, že jsem teď trošku s tímhle polevil, ale DVAčko je pro mě důležitější, no tak za útor. DVAčko je pro mě důležitější a teď tam bylo spousta updateů a takový a různej bugů a tak dále a tak dále. Takže jsem samozřejmě řešil spíš to. Sakra, se to nevychytal. To ale neznamená, že bych tady s tou sérií končil, nebo že bych ji nehrál nebo tak. Je to čistě jenom z časového hlediska jsem měl týden pauzu. Jinak bohužel ze stránky úkolů, všechny úkoly jsou furt stejně nudný. To znamená jdete, seberete. Myslím si, že ta hra nejvíc asi trpí právě, že tady v tom, že to procházení těch katakomb je vážně dost jednotvárný. A je to škoda, no, je to opravdu škoda. Hlavně i ten soubojový systém tady je takovej, jo, musíte ve správnou chvíli kliknout, ale to přece není nic zas tak těžkýho. Jediné, co se ještě těším a proč se, v čem si myslím, že ta hra má perspektivitu, perspektivu, sakra, to slovo nevyslovím. Perspektivu, tak je to v tom, že budou možná nějaký ty duelky mezi hráčema. Já nedokážu teďka nic vychytat, tyjo. Že by to tak levej. No konečně. Nějak mi to z nějakého důvodu teďka moc nejde. Je fakt, že teďka jsem na tom, já osobně teďkon 3 dny na tom nebyl, nehrál jsem, možná víc, možná to bylo asi, že to už je jako před 4 dny, ale takže trošku jsem ztratil pro cit pro vykrývání, ale jako fakt na ty duely se docela těším, tak akorát se jenom bojím, jakým způsobem to vyřeší, protože představa, že budu takhle proti někomu, sakra, jenom stát a vlastně tím způsobem ho sekat mi přijde dost nudný. Krásně vykryl. Nevím, nebo jestli to budu jako třeba na 2 kola, na 3 kola nebo tak.
těžko říct, v podstatě Bethesda se k tomu ještě nevyjádřila žádným způsobem. Nebyly ani nastíněny nic, jak by to mohlo vypadat. Takže opravdu těžko řečený, těžko řečeno. Jinak, jestli jste si mohli všechno, mám nový spely. Chci to hrát hodně ne přes úplný magic, to znamená přes fireball a tak dále. I když je to hodně dobrý a určitě je dobrý to kombinovat. Ale já tu magii teď trošku spíš beru jakoby doplňkovou, to znamená mám tam nějaký rezistence, mám tam nějakou jako magický štít. Takže to mám spíš vložně jako obraný kouzla než útočný, což si myslím, že asi jedna z těch lepších větví. Teoreticky zase to můžeme i kouknout. Když se na to člověk koukne, tak tam jsou docela zajímavý body, zajímavý skill, tady je napsaný skill, ale ono to není úplně skill, protože magie přece není skill. A je to vlastně ta pravá linie, kde já teda používám tenhle absorb, možná se ho ještě potom zvednu o jednu úroveň, ale hlavně si můžete potom vylepšit třeba armor a tak dále, takže to jsou spíš vaše vlastní buffy a tady jdu samozřejmě přes štíty. Co je docela dobrý je, že vlastně můžete mít vždycky v boji maximálně tři ability nebo kouzla, tři ability a tři kouzla. A pak samozřejmě krom těch pasivek, ale to jsou pasivky vložené na to jenom když něco craftíte a tak dále, takže to se k tomu moc nepočítá. Jinak někde jsem tady dokonce si ve městě postavil, tady mám tady stromy, ale ty už jste asi viděli. Někam jsem sem dal, byl to nějaký oheň, kde se opejkala krysa, dal jsem někam takhle vedle, ale už teda nevím kam. Že tady píšete empty, tak jsem ji někam zašantročil. Opejkanou krysu. Co se týče příběhu, zatím je takovej, no, furt dost jednotvárný, nic jako hodně zajímavého. Každopádně určitě s tím příběhem trošku pohnu. Přemýšlím, že bych teďkon jsem ukázal, co tady je. 5 gemů, za ty denní vidíte dokonce víc gemů, tak já ten denní ještě udělám na to posledních 50 minut. A pak bych tam dal jednu příběhovou linku. A mě měla být docela těžká, takže tam by mohly být i docela zajímavý souboje. Kamilu nahrám 7 minut, to bych mohl tak nějak stihnout, to by mělo být jednoduchý. Škoda, že člověk nevidí nemá nějakou animaci toho, že je sám omráčený. Protože člověk neví, za jedlo se může bránit. Což je takový horší. Ty malej zelenej, pachnete. Kryptu nemůžu vzít. No tak pojď. Jak říkám, to je takový vyložený, že to člověk jen tak proběhne. Nevím no, jako... Myslím si, že tady je spoustu věcí, které mohli vyřešit teda páni vývojáři líp. Je to opravdu taková dost klikačka, obyč. Co se týče klasického, aby Sakra jsem potkal sám sebe. Tak, tam jsem se dostal už do nějakého, myslím, že 17. patra. Což s tím, jaký mám equip, mi přijde dost málo. Nebo takhle. Přijde mi, že tam nevím, kolik tam frajeři udělali celkem.
pater, ale přijde mi, že dostat se na tohle levelu 17 je už docela paradoxně hodně, ale zároveň málo, no, protože zde o to, kolik jich tam udělali. Takže kolik těch klád musím ještě sebrat. Sakra, je to nejde. A pak ještě mám takovou jednu výtku pánům vývojářům, a to je to, že nějaký jakoby udělali velký patch, který jako s ním vydali vlastně hru do dost otevřený verze, ale v zásadě jako nic moc novýho neudělali a nemyslím si, že ta hra by měla ještě, jako jo, je psaná furt jako alfa, ale nemyslím si, že by měla být už takhle jako volně přístupná, myslím si, že na ní mají ještě hodně co dělat, hodně co opravit a tak dále. Takže nevím, jestli to je úplně ideální to už tuhletu hru vypouštět už teď. Uvidíme no, kam to dál povedou. Hlavně si myslím, že to je taková asi jako rozhodující opravdu to rozhodnutí, jestli ta hra bude dobrá nebo špatná, je právě, že jak se vyvede to PvPčko, jasně. Tam si myslím, že to bude jako opravdu stěžejní bod. Tak, toto by měla být zajímavější mapa, už jenom proto, že je teda příběhová, ty jsou vždycky o trošku zajímavější, jako hezčí, těžší i. Kdyby se mi to nesekalo, bylo by to lepší. Paradoxně to není, že by to nestíhal mobil, ale oni takovýhle záseky, zášku prostě, co jsem koukal, mají všichni hráči. Zřejmě. Takže to mají prostě v tom nějaký chybky. Bohužel. Myslím, že by tady měl být nějaká lepší bedna, ne? To je dřevěná? Dřevěná. No. To jsem vykryl! Bohem. Nebudu se s tebou párat. Teď to přece dřevěná s ním houbičky. 62 životů, koukám teď do blbě? Kam teda jako jít? Kde jsi přišel? To mi řekni. Jo, tady je chodba. Další houbičky. Víc kostlivců samozřejmě. Jinak většina abilit nejde vyblokovat štít. Nebo jako vyblokujete ji štítem, ale nedokáže omráčit. Takže když použijete abilitu, tak jako nejste omráčený, to je teď konečně. Já taky vlastně nemůžu, když používám abilitu, myslím, že to je crash, nebo tak nějak se to jmenuje, tak nemůžu být omráčený. Jinak tedy, co se týče příběhovy, tak tady hledám Skeleton Kinga. Ne, liče, kicam. Hledám tady, zde liče. Což je strašně powerful mage. Sakra. Dobře, teď se mi sekl tlačítko, to je vždycky nejlepší. Jako mají v tom bugu, že by se z toho jeden... Tam to nedáleko. Mají v tom bugu, požehnaně. Až to občas... A hra se řekla, že se bude sekat. Dobře, já. Jsem to krásně vykryl, jsem rychle kliknul další abilitu. Právě protože jsem čekal, že bude dávat dvě po sobě. Tady by mohl být teoreticky nějaký tajný vchod. Nevidím. Takže jsou většinou docela hezky označený. Nějakou páčku nebo tak. Zase bych přísahal, že jsem to vykryl přesně. A tohle ne. A?
pěkně, pěkně abilita použitá. Ježišmane, tady to je, kdybych to mohl obejít. Nemohl. Sakro. Teď nevím, jestli mi hryzla nebo ne, ale koukám, že tady jsou houbičky. Tak super. Teoreticky možná naberu jenom toho jednoho. To je nějaký skrypták. Vypadák mumie skoro. Myslím si, že to paradoxně těší. Vypadá tak, kdyby měl elfí zbroj. Paradoxně ani nevím, jak tady levelově jedou za sebou zbroje. A paradoxně ani nevím, jestli tady je skleněná zbroj, kterou jsme vždycky nejradši. Já si pamatuju, že vypadala vždycky tak jako, že taková zbarvená do zelena. Taková krásná emeraldová barva. Tak paradoxně by mě docela zajímalo, z čeho to sklo vlastně bylo. Já vím, že to určitě někde muselo být řečený. Ale předpokládám, že to nebylo nějaký obyč sklo. Nějaká okenní tabule. A nevím no, jako dvarvenský se mi nelíbily. To byly takový strašně takový přetechnizovaný. Takový jako, že vypadaly jen ta žlutá, taková sejrová žlutá, vypadala tak emmental. Myslím, že se tam mohl tady nechat. No, to člověk nikdy neví. To bylo pěkný. Tohle to bylo čistě zabitý. Kritika. Moc jsem podržel. To byl záštěvý zásek. Tak. Peňauze. Přemýšlím, že to jsem dostal 22 životů. To jsem sněd. Blokoval. Tak, konečně se mi podařilo prosekat. Tenhle mi teda moc nešel. Ještě tady jsou houbičky na dolečení. Už doufám, že by tady nikdy mohl být konec teda. Teď předpokládám, že tady nejspíš ten leč bude, když nebyl v těch dvou ostatních kryptách. Logicky. Jinak ten štít od té doby, co mám ten jako pseudo-legendární, protože on je legendární tím, že jsem ho vlastně nakraftil perfektně. Tak. Ten mám počet, že tím štítem dávám větší rány. Než teda mečem, což je takový paradox. Teď se nezobrazujeme, teda štít mě dopřede mě. Je dobrý. Miluju bugy. Nevím, kolik mám ještě vůbec healů. Já vím, že jsem si tady docela kraftil právě na tu výpravu. To skeleton hero, ale víte, tím štítem dávám, je to sice abilita, já to chápu. Vždycky nejlepší paradoxně si opravdu myslím, že na ty krysy je nejlepší právě, že ten fireball, proto se vyplatí mít aspoň na tom prvním levelu. To už mi nestíneš udeřit. Takže proto říkám, mít ho aspoň na tom prvním levelu, abyste měli něco na dálku. Protože ona, ta krysa se blbě opravdu, jakoby tady mohlo být něco už zajímavějšího teda za nepřátelé. Jsi zabugnutej. Občas se vám prostě kliknete jakože na štít. Paradoxně taky nevím, kdo to navrhoval, to tlačítko štítu tak strašně malý. Protože klikat na útok můžete v podstatě kdekoliv a na štít máte takový malinkatou částečku jenom. Kde to vůbec můžete nakliknout, což je teda podle mě děsný. Teď
Přemýšlím, ne, tady jsem, o co jsem přišel, ne? Jo, tadyhle vidím, že je ukazatel kam jít. Ježišmarja, tady máte někde roj, ne? Bohem. Já si myslím, že tady má bej. To, že tu není. No, zajímavý. Tak to v tom případě mě zajímalo, kde bude. Protože jsem prošel třetí kryptu. A v třetí, nebo v třetí část té krypty. No, není tady. Tak fajn, tak se budu muset zeptat, kde ten lič je, protože evidentně tady taky mu to uřízne půlku hlavy chudákovi. Budu se ptát, to víš, že se budu ptát. Všech se zeptám, kde je a kde není. Takže tak. Takže jsem si myslel paradoxně, že vám ukážu zajímavýho liče. Ale tak je to fakt, že by to měl být asi nějaký endgame boss. Endgame, takže chápu, že asi to nechtějí úplně hnedka. Zvednu si magičku. Je to potřeba mít trošku víc many, protože přece jenom některé ty absorb a rezistence jsou docela drahý a já pak nemůžu používat nic moc jiného. 4 body a já si říkám, kdybych si vzal set Angela setovky nemám, i když bych z nich měl potom bonus, větší armor. Potřebuju chestu, helmu, boty a rukavice. Ale já mám rukavice jediný. Jenže pak bych mohl otevřít tohle. Budu mít efektivnější enchanty. Sekryš. Co s tím? Set nemám, tak si budu muset asi evidentně vyrobit rukavice, protože prostě to jinak nepůjde. A absorb si upgradenu taky. Sakra. Málo magičky. Tak si to ještě enchantovat nebudu. Každopádně si dám vytvořit ty blbý rukavice, ať z toho mám bonus. Mě zajímá, jestli se mi ten bonus potom někde ukáže. Že je aktivní. Protože to samozřejmě jinak já nezjistím. Půl hodinky, zajímavý. Tak. Dám si zase klasicky normálně 6-hodinovou čestu. A ráno si ji hezky otevřu, doufám, že tam bude něco zajímavého. Tak jo, díky za sledování. Trošku mě mrzí, že tam nebyl žádný zajímavý boss, že to bylo ten quest run, nebo ten storyline. Byl takový nudný. Každopádně doufám, že se líbilo, doufám, že tak nějak zase za týden vydám další díl, protože ono asi časně to nemá ani smysl. Takže tak. Tak jo, ještě jednou díky za sledování, mějte se hezky a čaute.